Kdybych vás chytal za ruku. No dejme tomu, že jako jdete a já bych vás chytal za ruku, no. Tak co, tak byste... Z ruky můžeme udělat takový vlastně jako takový zrcadlo, že vlastně si to tam je napsáno, hop. No, no jste ale divoká, můžu... no. Ne, jste moc pomalej útočník, to by bylo moc jednoduchý. Takhle. Ale já to jenom tady naznačuju, pro... to dělám pro piloty tady cvičení. Když bych vás také slečno, kam jdete, jako že bude otravovat nějaký, no tak takhle... No co? No a teď kam třeba... Jo, takhle.